Víš, co divné? Můj srát nevím. To nevadí. To je jednoduché. Máš dva týmy. Na každém týmu jsou tři hráči. Jediné, co děláš, tak si na začátku vybereš rasu nebo random. Podle toho, jako rasu dostaneš, tak podle toho stavíš jednotky, že jo? Jsou tam normální jednotky z Warcraftu klasického. A ty vlastně stavíš jednotky. A ty jednotky se automaticky spawnují. Každý kolo, tam máš časomíru vždycky na té mapě. Já jsem si dal random a dostal jsem humany. Nebo jsem si dal humany. Já už fakt nevím, jestli jsem já jenom debil, ale já jsem si dal random, ne? Proč mám humany? Nebo jsem si naklikl humany omylem? A já teďka nevím, jestli jsem to udělal já, nebo... To tlačítko random na tebe nefunguje. Já fakt nevím, já vždycky, když si dám random, tak dostanu humany. Já furt hraju humany prostě. Dneska v videu to bylo stejné. Jo, bylo no, taky jsem si právě minule to... Tohle random a dostal jsem humany. Já prostě, ať chci nebo nechci, tak budu hrát humany prostě. Já jsem dostal souzený hrát tuhle rasu. To je fakt extrémní. Nebo nekoparu, jako třeba StarCraft, nebo nekoparu, aby si nehrál pořád to samý, počkat co? Jo, nekoparu, že bych zahrál. Jo, jako nějakou anime hru, no. Třeba Genshin Impact, že jo. Taky to je dobrá anime hra, actually. Nebo ta mě zaujala celkem. Že jsem ji nehrál, ale... Just Blade. Jo, tady Blade, jo. Yes, my lord. Off I go then. Righto. Yes, my lord. Tak pojedou hrdinu klasicky. A ty vlastně neo SVK znáš jaký mapy? By zajímalo, jaký mapy jakoby máš rád, nebo takhle, jaký mapy znáš. Protože na tým Warcraft té komunitě je hodně různých druhů takhle... Jakoby oblíbených map, nebo jak říct. Když se hraje prostě všechno, že jo? Všechny možné druhy. Takže každému se líbí něco jiného, že jo? A i tak mě by nezajímalo jen tak, jakože... To zrovna tobě sedí. Celkem dost. Jako jo, no. Tak třeba Auto Battler, jako je tahle hra, je celkem hodně, mě celkem baví, jako zrovna mě, baví třeba Auto Battlery, kde prostě stavíš jednotky a ty jednotky sami bojují a ty se na to jenom díváš a záleží na tom třeba, jak to postavíš, jako máš kompozici. Podle toho bude výsledek, to mám rád, takové mapy. Já bych je druhý main, co? Protože máš špatný mikro? Ne, protože mám rád tyhle mapy. Ty zase neumíš mapy jako Survival Chaos, které potřebují mozek, jak si zase, takže... Takže jako nemáš co moc říkat. Ty zase nemáš mozek na mapy jako Survival Chaos, no to je to stejný. To je to stejný. No, když myslíš, že máš špatný mikro, tak já myslím tohle, no. Je to úplně stejný. Musím napsat tomu Tealovýmu, že Mountain King was nerfed. Quite a lot. Righto, righto. All right. Job's done. Yes, my lord. Job's done. Off I go then. Genshin hrajou, je to fajn. Hero push bychom mohli někdy zahrát. Jo, hero push. Hero push jsem dlouho nehrál, ani moc ho neumím.
A ani mě to tolik nebaví, protože to, já prostě nevím, co tam, já nevím, jak to mám zaútočit na někoho a tak, že jo, nemohli je to dobrý na někoho útočit. A tak jako můžem nás zkusit, hero push. To bylo 12 už, mám nějaké nové skiny? Nemám. 13 až teprve. Off I go then. Righto. Job done. Tak když tak potom Saurona. Čarodějkám dám invis. Ten má každý paladin. Už má každý humany a paladina. Elidan, jo. To má vlastně fialovej a modrej. Modrej má orky. No jo, Drektar, ten je hodně dobrý. Tím jeho stunem. Že on má normálně Farsight. Že tady jako nevyužiješ, že jo, Farsight. Nepoli takový ten, jak ti to odhalí mapu. Tady je zbytečný celkem hodně, takže mu dali stun. Dostal stun. Proč nehylnul toho footmana? Nevadí. Tom nějak, jo počkej, je tam nějaké roz... Tohle by to, možná to nám nějak takhle no. Takhle navrch. Jako můžem zkusit hero push, no, ale já bych ještě nejdřív předtím, ještě bych dal to takové to, možná RPGčko, no, nebo RPGčko ne, ale takový ten WoW Classic. Zkusil nějaké, projít nějaké dungeony jen tak, for fun. A potom bychom mohli dát hero push, no. Ale já moc hero push fakt neumím, jako skoro vůbec, takže. To celkem nubit. Kdybych mohl dát štíty, že, ale já jsem proti orkovi. To byla jedna posledu dopředu, on se spawnuje nějak divně hrozně. Že možná bychom měli dát úplně dopředu. Aby to vytankoval, aby to tankoval jakoby. Aby to tankoval, pak se dá shield a bude prostě držet. Má ten týlový to problém. A ten Toxos má taky humany, to jsou 4 paladinové, 4 humani. To není možný, ne? Off I go then. Off I go then. Job done. Yes, my lord. Upgradeu na další level. Yes, my lord. Na další tier. Righto. What is it? Real life crisis. All right. Righto. Job done. Ten dealovej, ten Brahma má nějaký problémy v životě, tak teďka musí opustit hru. To je unfortunate. To se potom přidám na RPG, jo, nice, můžeš klidně, já bych dal ten WoWko Classic, my jsme v to, ten WoWko Classic už hráli, ale pročistili jsme jenom dva dungeony, že jo, dva dungeony na nějaký normál nebo co, abych teďka dal znova a pročistil bych nějaký jiné dungeony, třeba i na těžší obtížnost, nějaký mythic třeba, něco takového, ne, to asi ne, ale na jako těžší, aspoň trošku. Já jsem třeba WoWko nikdy nehrál, takže pro mě ty dungeony budou celkem novinka a budu si aspoň projdu takhle WoWko ve Warcraftu, aspoň trošku. Tak začnu prostavit nějaké prísty na healování.
Jo, ještě tady má... Ne o SVK bych ti měl říct, že máš item shop nahoře. Nad svojí bází, nebo pod ní, já teď nevím, jak je to na levé straně, ale... Měl byste mít item shop a tam bys mohl kupovat itemy těm hrdinům. Že se vyplatí určité itemy kupovat od určité fáze podle mě, ale ne úplně na začátku asi. Jako ten krystal na životy se asi vyplatí hodně. Ten pak koupím taky. Já se furt jenom dělat ten druhý mine, co? Ty vole, jsem to úplně zapomněl. Bych měl asi. Se mnou Indy, já dnes nejdu, jak jsem psal. Jo, v pohodě no. Je to škoda no, že ti je špatně, nebo že jsi nemocnej. Se snad uzdravíš brzo. Ten paladin teďka musel získat hodně levelů. Těch zabitých jednotek. Tak. Ten upgradeík. No, celkem dobrý buš. Nice level. Jsme jenom dva. Kdybychom to vyhráli 2v3. To bylo dobré. Tohle zničíme naštěstí. Dobrá práce. To je malá taktika, on jde medvědy na tankování a potom huntresky. Nedarýsa. Tak to ještě nic neznamená, se hodně rád stalo, že jsme takhle pušovali a pak to prostě otočili jedním dobrým pušem a vyhráli to. Já si to můžu otočit úplně kdykoliv. Víš, Tauren už tam má Taureny. Ork už tam má Taureny, no. Na to budu chtít, budu potřebovat Ballbreakery, ať to kradou. Teď mal, že Ork nemá ještě ty Spirit Linkery. To oživují Taureny. To je podle mě celkem klíčový. Jak jde live? Asi dobře. Já nevím. No, jakože v pondělí mi začíná škola. Takže pak budu mít prostě školu online, ale i tak. Že to je jak velká změna, která teďka bude. A naštěstí bude online, takže nebudu muset nikam jezdit 3 hodiny. Budu prostě tady moc chillovat doma. Nevím jak vám, ale mě to domácí vyučování, nebo takhle, ten... home office, nebo jak říct, tak mi extrémně vyhovuje a jako nevadí mi to, že jo? Nestěžoval bych si, kdyby to tak bylo třeba jakože... do konce mých studií, nebo tak, že? Co bude po této hře? Dal bych ten WoWko Classic, takovou jednu mapu z WoWka klasiku, kde hraješ prostě za hrdinu a procházíš dungeony. Něco jako ve WoWku, akorát ve Warcraftu, trojce. Wow. Zajímavá kombinace. Takhle. What is your wish?
Asi tomu hrdinovi koupím item konečně už. Jinak řekl bych, že druhý hrdina se vyplatí stavět, až ten první je na šestce. Protože ta ultimátka u většiny hrdinu je extrémně dobrá. A čím víc hrdinů na tom poli je, tím víc si kradou expy. Že až máš jedno hrdinu na šestce teprve, tak se vyplatí dělat dalšího. Si myslím. Teďka třeba udělám dalšího. Už mám totiž poletě na šestce. Jo, to chápu, že jsi to nevěděl, no. Ale myslím si, že to taky je asi dobrý, no. Je to také se lepší. Minometříci mají celkem damage do těch budov. Než ne. Tak ty minometříci jsou celkem klíčoví, oni vždycky oni pokusnou tu budovu a začnou ostřelovat prostě a... Je to těžký se tomu bránit. Možná vyhráli, no. Jo, GG. Asi dáme teda něco jiného.